Martin Tříška po neúspěšném druhém kole kvalifikace na turnaj ITF v Trnavě, kdy podlehl třetímu nasazenému Britovi Andrew Watsonovi po setech 4-6, 6-3 a 3-6. Martine, tak jak byste zhodnotil to utkání? Tak utkání docela v pohodě. První set 3-1 jsem vedl, najednou 3-5, 4-5, 4-6, jsem si zbytečně prodal servis. Druhý set všechno padalo, 6-3. No a třetí set hned 2-5, no na 3-5 a pak dopodával v pohodě. Akorát třetí set v dešti už, těžký balony, nic moc, ale jinak dobrý. Jak už jste říkal, do toho zápasu jste vstoupil poměrně dobře, měl jste vlastně hned vedení 3-1. Tam byla asi hodně velká škoda, že jste si neudržel ten servis. Jo, to rozhodlo první set, že jsem hned si prohrál okamžitě další balon podání a on podával dobře, takže tam to bylo všechno těžký na returnu. Pamatujete si nějaký game nebo nějaký moment, který podle vás rozhodl ten první set, který máte v hlavě, třeba který si hodně vyčítáte? No možná hned ten další na game na 4-1 na servisu, který jsem vůbec 0-40 jsem si ho prohrál, ani míč jsem neuhrál nic, ten rozhod první set. Pak vlastně druhý set, tam to byla velká bitva, ale zvítězil jste 6-3. Tak co tam rozhodlo podle vás? Tam jsem byl lepší, míč jsem kazil, vlastně byl bez šance, na co jsem šáhnul, tak šlo. No a pak 5-2, dal na 5-3, pak jsem dopodával v pohodě. A začátek druhého, třetího setu byl špatný, tam tak mi hned a pak se to špatně dohánělo. Hlavně ten déšť už potom začal, ty míče byly těžký, hrozně se nedalo hrát, ale dobrý. Chtěl jsem zvedat na ten úvod té třetí sady. Tam byla asi hodně velká škoda, že vám utekl ten začátek. To bylo asi úplně rozhodující v celém tom utkání. Jo, tak to se pak špatně dohání, když už to trochu umí. Jako no, dá se tady potkat hráč, co neumí nic, ale tady to asi nešlo už dohnat. A myslím ale, že za stavu 3-5 jste se tam propracoval k nějakým breakballům dokonce. Tak tam bylo taky poměrně velká škoda, že se to neproměnil. Jo, jeden jsem měl, ale druhý servis jsem zreteroval špatně a hned mě hnal, ale jinak pak už šance nebyla. Jak už jste říkal, dneska panovali v Trnavě poměrně takové kruté podmínky, nemoc ideální na tenis. Pršelo, míče byly namoklé, moc to nelítalo. Tak to vám asi moc nevyhovuje. No, tak lepší, když to trošku víc lítá, že ten servis, když pak neletí, tak to je hrozná dřina. Ale zas na druhou stranu, když jemu to nelítalo, tak se to líp returnovalo, ale ve výměnách to bylo špatný, to nešlo zakončit balon, nic, ale tak pro oba stejný. Martin, ještě bych se vrátil k včerejšímu prvnímu kolu, kde jste vlastně porazil Slováka Martina Škrlu po setech 6-2, 6-3, tak jak byste zhodnotil tohle utkání? Jo, tak to byl blázen, ten to pálil úplně všude, takže ten hodně kazil, takže stačilo párkrát vrátit, ale i přesto, že bylo vedro, rychlý kurty betonový, tak to lítalo, ale jako tam to bylo o ničem, ten by asi měl vynechat tyhle turné. Vlastně druhé kolo jsem měl hrát už včera, ale program narušil silný déšť, takže se druhé kolo přesunulo na dnešek. Tak jak jste využil volný den? Myslím, že tady jste dokonce s rodinkou, tak asi příjemná chvíle v Trnavě. Jo, prošel jsem se po městě, možná jsem po Trnavě nachodil víc, než naběhal po kurtech, ale tohle čekání je na nic. Radši na tom kurtě je to lepší. Je to pro vás příjemné, když máte takhle vlastně na kurtě podporu rodiny? Je to asi takové hodně dobré na psychiku. Jo, tak je to lepší asi. Někdy mi to úplně nepomáhá, ale někdy je to dobrý. Jakdy. Dobrý. Jak byste tady teda zhodnotil celé své působení? A jo, tak hrál jsem docela dobře, jako jsem spokojený asi s tím, co jsem předvedl, ale mohl být možná i trochu lepší los na tohle kolo, ale příště to bude lepší. Dobrý, jako v pohodě. Brit byl vlastně třetí nasazený, ale asi přesto jste si ukázal, že takový soupeři jsou hratelní. Jo, tak myslel jsem si, že to bude, že bude hrát líp, ale asi jsem hrál docela dobře, si myslím, takže neměl moc šancí. Martine, na jakých dalších turnajích se na vás teď můžeme těšit? Jsou tady ještě nějaké Slovenska? No, možná přišli jeden v Pěšťanech a asi možná tu Bratislavu. Když to půjde, tak asi se tam ukážu. Martine, děkuji moc za rozhovor a ve zbytku sezóny hodně štěstí. Jo, taky díky.